Před 3 lety mi zavolal neznámý Španěl. Ptal se mě, jestli bychom uměli vytvořit, respektive vyčistit prasečí kejdu na pitnou vodu. Popravdě moc jsem mu nerozuměl, ale tak, jak to bývá, tak jsem řekl jasně, bez problému, jsme Češi. Co neumíme do rána, se naučíme. A jenže Španěl se za 3 měsíce nehlášeně zjevil před naší výrobní halou a s ním 80 litrů mechanicky přečištěný kejdy. Co s tím? Nebyla úplně jednoduchá otázka. Nicméně Španělovi jsem udělal kafe a technikům řekl, ať s tím zkusili něco udělat. Naštěstí díky zařízení pro rodinný dům, který jsme měli zrovna ve výrobě pro zákazníka, jsme tuhle tekutinu zkusili přefiltrovat, poslali jsme na rozbor do laboratoře a za 14 dní nám přišel rozbor, který říkal, je to pitná voda. Co se mohlo stát? Skončila legrace. A pokus něco vyčistit, není to samý, jako dlouhodobě provozovat zařízení, které by mělo fungovat 365 dnů v roce. Představte si průměrně velkou zemědělskou farmu. 15 tisíci prasaty. Musí nakupovat obrovské množství vody na pití a oplachy. Zároveň jim vzniká odpad, který musí řešit 365 dnů v roce. Prasata nemají dovolenou. Odpad, který mohou vyvážet na pole jako hnojivo pouze 8 měsíců v roce. Náš technologický koncept, pitná voda a peletky z prasečí kejdy, a řeší v první řadě problematiku vývozu kejdy na pole, dále možnou kontaminaci půdy a zároveň její skladování. Teď vás možná napadne, proč a jak se to vlastně dělá. Moderátoři uvedli mimo jiné velmi moderní pojem nanofiltrace. Náš výzkumný institut vyvíjí zařízení na úpravu kontaminovaných vod, obecně znečištěných vod. Celý princip vždycky zakládáme na fyzikálních principech, bez použití jakékoliv chemie. Nemáme ji úplně rádi, snažíme se ji zbavit. Představte si vstupní digestát. To je ten hezčí název zemědělců pro kejdu. Pro kejdu, pro splašky, pro výkaly, pro ho a tak dále. Ze vstupního digestátu mechanicky na odstředivce, což si předpokládám většina z vás snad představí, oddělíte část, která vypadá, že je suchá. Vezmete ji do ruky. Wow, co teď s ní? Úplně jednoduchým způsobem jsme si, úplně stejně jednoduchou otázku jsme si položili my, když jsme z toho dostali ten separát. A zjistili jsme, že máme odpadní teplo z technologie, takže jsme to zkusili dosušit. Teďkon se nám vlastně nabízela otázka, co s tím dál. Opět jsme využili konvenční řešení, což je pelitizační linka. Kotlíkové dotace a podobně. A vyrobili jsme vlastně peletku, což je váleček o délce několika centimetrů, průměru několika milimetrů. Váleček, který má naprosto bezvadnou výhřevnost. Stejnou, ba dokonce lepší, než má dřevo. Kdo z vás viděl film Pelíšky? Určitě si představí scénku. A pane učiteli, hoří hovno? Hoří. Peletku, kterou vlastně dostaneme při tomto mechanickém procesu, můžeme buď spálit, vyrobit si tak teplo, nebo spálíme, vyrobíme elektrickou energii. Nebo ji prodáme, inkasujeme peníze. Druhou část, kterou dostaneme při separaci, je fugát. Fugát, to je ta hnědá, nevábná tekutina. Nebudu vám ji podávat, protože to skutečně smrdí. Fugát je mechanicky očištěn od
nečistot, milimetrů a tak dále. A tohle je vlastně tekutina, s kterou si nikdo zatím na světě neumí poradit, jak ji odfiltrovat. Na rozdíl od čistírenského kalu, což jsou naše výkaly, naše splašky, tohle má jedno specifikum a to, že nesedimentuje. Ty jemné částečky, ty jemné kaly si nikam nejsou schopný sednout. To znamená, že nám to nikdy neudělá tu část čisté vody, na rozdíl od toho našeho kalu lidského. Takovouhle tekutinu my vlastně mechanicky, opakuju mechanicky, a separujeme mimo jiné skrz nanofiltrace, skrz nanomembránovou separaci. Používáme k tomu přírodní minerály, které mají neuvěřitelnou sorpční schopnost, jsou schopní navázat toxíny, těžké kovy, syntetické látky a podobně. A je to kaskádová filtrace, kdy se dostaneme až do stupně průhledné vody, neboli čisté vody. Ovšem, aby jsme mohli splnit jakoukoliv normu, stát a regulace neúprosná, je potřeba tu vodu domineralizovat vhodným způsobem a dosterilizovat. Dneska jediný konvenční způsob sterilizace je chlorací, chlorem, bojovou látkou z první světové války. My sterilizujeme ozónem, přírodním plynem, který každý cítíte po bouřce. Akorát, že si ho jsme schopni přírodně, nechemicky upravit a vytvořit sami. Takhle upravenou vodu můžeme nabídnout v našem případě prasatům, na pití, na oplachy, na jakýkoliv další použití. Věřím, že spoustu z vás napadla myšlenka, proč mluvím a proč jsme se vlastně dali do projektu s prasatama. Na světě je 1,3 miliardy prasat, ale 7,3 miliardy lidí. Prase je nejbližší druh, nejbližší příbuzný druh a člověka ze živočišní říše. A stavbou těla, stavbou svalů, a trávicím traktem, trávicím ústrojím. Má trošku jiný obličej, to přiznávám. Myslí někteří podobní, ale pro nás je tenhle ten projekt svým způsobem výzkumnej, ale z velké části edukační. My se skutečně snažíme na projektu separace a mechanické filtrace splašků, kejdy, oven, dokázat, že recyklace není pouhou utopií, ale skutečnou realitou. Realitou všedního dne. A představte si obrovské množství vody, který každý den spotřebujete. Obrovské množství vody, z které se vy všichni skládáte. Mimo jiné, přes 60% vašeho těla je voda. Vodou, kterou denně plýtváme, vodu, kterou pouštíme do kanalizace, která jde do řeky a tak dále. Vodu, která obsahuje kontaminovanou vodu, která obsahuje syntetické látky. A teď ta paralela u těch pozornějších je jasná. Pokud jsem řekl, že prase je velmi příbuzné člověku, tak je jasný, že se k tomu praseti chováme jako k lidem. Neberte si to nikdo osobně. Stejně tak, jako chlap má rýmičku, potřebuje antibiotika, tak tomu praseti taky dáme antibiotika, aby jsme ho uchránili od parazitů, od virů a tak dále. Stejně jako chlapi chtějí mít velký svaly, u prasa taky potřebujeme, aby měli větší svalovou hmotu, mohli jsme líp prodat. Takže mu dáme hormony. Omlouvám se, abych někoho neurazil, speciálně dámy, ale většina nebo značná část dám používá i nějaké hormonální látky typu antikoncepce. Prasnice je taky typ, který potřebuje upravit hormonální cyklus.
upravujeme dneska konvenčním způsobem, to znamená chemii, to znamená syntetickými látkami, které dáváme, respektive vypouštíme do vodoteče, do splašků, do řek a tak dále. V případě prasat je to v podobě kejdy, kterou vyvážíme na pole jako hnojivo. Ano, přiznávám, kejda je dusíkaté hnojivo, ovšem lidskou blbostí do ní dostáváme něco, co tam nepatří a dlouhodobě si terminus technicus zahnojujeme vlastní půdu něčím, co tam skutečně nepatří a co tam skutečně nechceme. Nikoli nechceme my, ale nechceme, aby to tam bylo po ty naše další generace dětí a tak dále. Protože je to něco, co už z té půdy nikdy nedostaneme. Jednoduše, pokud mám kontaminovanou půdu, už nikdy nebudu z té půdy moci vyprodukovat něco skutečně přírodního. A my jsme toho názoru a celý ten projekt takhle stavíme, že chceme zmírnit lidskou blbost, chceme recyklovat vlastní výkaly, nejenom výkaly prasat, ale vlastní výkaly, právě proto, aby jsme naší generaci nezanechali jenom spoušť. A přesně tak, jak řekli moderátoři, dneska je skutečností, že si skočíme na záchod, pak si vlastní produkcí umyjeme ruce, osprchujeme se, napijeme se a všechno jsme si udělali lokálně u nás doma. Náš projekt Pitná voda a peletky z prasečí kejdy se týká každého z nás a té nejobyčejnější každodenní reality. Žádný virtuální nebo vzdálený budoucnosti. My skutečně chceme lidem nabídnout šanci vytvořit si vlastní, říkejme tomu, zelený ostrov. Přemýšlel jsem, jaký moudro řeknu na konci. Je to hrozně jednoduchý. Nikdy neposílejte do říti Španěla, i přesto, že nevíte, co chcete. Děkuji za pozornost. Thank you.